Brazilskou show. Oni jsou tady za dveřma, počkej, já pro ně půjdu. Oni jsou tady schovaní. Klouže to, strašně to klouže. Jste ready? Tak jdeme. Tak, dámy a pánové, pojďte vaším potleskem přivítat opravdu brazilskou show, protože naše tanečníky a tanečnice máme právě teď v tuto chvíli tady, mezi námi. A přiletěli a jsou tady. Dámy a pánové, vše je připraveno. Čeba Eduardo, výborně, ještě poslední úpravy, tak ještě poslední úpravy, ale zatím klidně můžete ještě moc zatleskat, jako jo, protože určitě se vám to bude líbit. No a protože teď už je všechno ready, dámy a pánové, tady je pravá karnevalová brazilská show!
pánové, ta originální karnevalová brazilská show. Tady na jinečí vyčínku, tady Mirkově, velikánský podnož pro ně.